Územní plán je klíčový dokument, který předurčuje využitelnost jednotlivých obecních ploch i další rozvoj obce. Jeho podoba se tak přímo týká mnohých obyvatel. V současné době obec Ostrožská Nová Ves pracuje na podobě nového územního plánu, do kterého neustále zapracovává změny, které by měly být v budoucích letech obyvatelům ku prospěchu. Vyšli jsme tím vstříc především stavebníkům rodinných domů v ulici Nivky nebo nové rodinné zástavby v ulici Nivky, protože tady jsme byli limitováni touto změnou, pokud ještě neproběhla nebo nebyla uzavřena, tak nemohli jsme pokračovat ve výstavbě inženýrských sítí a samozřejmě nemohla proběhnout ani změna v oblasti zemědělského půdního fondu pro stavebníky. Další změnou v územním plánu byl i vstřícný krok městu Kunovice, které potřebuje dokončit projektovou dokumentaci obchvatu města a na novoveských pozemcích vedla část komunikace, která by měla propoj obchvatu zajistit. Nová Ves tak status potřebné části pozemku upravila, s komunikací by tak neměl být v budoucnu problém. V neposlední řadě jsme rozšířili možnost rodinné zástavby o dvě stavební místa v ulici Chříp v Chylicích. Zadání návrhu nového územního plánu dostanou zastupitelé na stůl v červnu. Valná většina pozemků svůj účel nemění, změny však budou. Nejsložitější jednání se dají očekávat ohledně Štěrkových jezer. Občané by si každopádně neměli nechat ujít možnost se k podobě nového územního plánu vyjádřit. Pochopitelně veřejné projednání návrhu je také jednou z jaksi neopomenutelných nutností, takže veřejnost bude samozřejmě seznámena včas dopředu s tím, aby se k tomu návrhu nového územního plánu mohla vyjádřit.